Červencová neděle na konverzaci chudá, krásný výlet tvůj a nevěsty. Až odejde na záchod je chvíle na můj fígl, hned vedle ve výčepu saju první krígl, to dobrýho nic jistě nevěstí. Kdo se dneska naleje? Honza se skázel. Vždyť se zas tak nic moc neděje. Oběd se dnes nekoná, je to ztráta času. Podnapilý betonář přelomí se v pasu, vrávorá a pak vybírá pár. Asi tak 2 promile a nevysychá pípa. Textovka od milé nečekaně pípá a náš vztah náhle zas nabírá spát. Kdo se dneska naleje? Honza se skázel. Vždyť se zas tak nic moc neděje. Červencová neděle na konverzaci chudá, krásný výlet tvůj a nevěsty. Až odejde na záchod je chvíle na východ, hned vedle ve výčepu saju první krígl, to dobrýho nic jistě nevěstí. Kdo se dneska naleje? Honza se skázel. Podnapilý betonář přelomí se v pasu, vrávorá a pak vybírá pár. Asi tak 2 promile a nevysychá pípa. Textovka od milé nečekaně